Usnesení zastupitelstva města týkající se zastupitelstva města 16/4/2015 týkající se dotace strategického plánu. Tak, rada na své jednání 8.12. v roce 2017 konstatuje, že v současné době probíhají žádosti na dotace opravy válečných hrobů a pořízení auta na provoz pečovatelské služby. Žádost na strategické dokumenty města postoupila do realizační fáze. Já bych to upřesnil. Tak. Zatím nedoložíme bez potvrzení víme, že žádost na opravy válečných hrobů podaná na ministerstvo vnitra pro letošní rok z důvodu nedostatku finančních prostředků nám nebylo přiděleno. Můžu malinkou poznámku, která je úplně čerstvá. Před pár hodinami mi volala firma Tyto, která byla pověřena vyřizováním té dotace a sdělila mi takovou zvláštní informaci, že na tom ministerstvu je jedna pracovnice, která to má na starosti, a pak jeden hodnotitel. A když teda jsme se snažili dopátrat, z jakých důvodů asi jsme vyřazeni a nedostali jsme se do 40 těch, kteří dostali už tu dotaci, tak ta paní na tom ministerstvu se podívala do toho hodnocení a zjistila, že hodnotitel nám spoustu záležitostí neohodnotil. Prostě to odbyl, upřímně řečeno. Takže teď je taková situace, že i když bychom eventuálně prošli, dostali se k těm, co mají právo, takže bychom byli třeba 41. tak už ty peníze tím a jsou rozděleny. Takže se uvidí, jak se zachová ministerstvo, tudíž je to stále otevřené. To je ta aktuální situace. Já bych ještě připomenul, že tato dotace se netýkala jenom podniku na náměstí Svobody, ale týkala se všech válečných hrobů. Jsou tady čtyři památníky. Ještě se vrátím k tomu, navážu. A ještě mi říkal ten klub z toho Tritonu, že dobře, kdybychom to dostali schváleno, ale už ty prachy nebyly, že to řeknu tak lidově, tak automaticky jdeme dál do hry na ten rok 2018 s velkou nadějí, že to dostaneme. A samozřejmě pak bychom se nějak museli vypořádat s tím, že jsme si tady už vlastně to dali z rozpočtu na ten Sokol, ale to jde upravit. Připomínám, že někdo si to pamatuje, nebo kdo si to spíše nepamatuje, takže jsme v minulém první části tohoto zastupitelstva, že jsme přihodili, bylo to kolik? 150 tisíc na tuto záležitost. No. Další je pořízení auta na provoz pečovatelské služby je v průběhu. To je. A žádost na strategické dokumenty postoupila do realizační fáze znamená, že my jsme požádali organizaci, která se jmenuje Veřejné zakázky, aby pomocí svého potenciálu znalostí a právních služeb nám připravila toto výběrové řízení, aby mělo všechny náležitosti, aby jsme se tam nedopustili nějakým předložeností. Dohodli jsme se, že všechno směřuje k tomu, že 1.9. by tato záležitost mohla být spuštěna, vyhlášena. Co se tam bude soutěžit? Bude se soutěžit podle podmínek, tak jak jsou vypsány, mimo jiné dodavatel strategického plánu, s tím, že vznikne otázka, co s dosavadními podklady. Já bych doporučil tyto podklady dát jako podklad pro další využití. A dál se bude soutěžit výběr jednoho pracovníka na poloviční úvazek, který by byl koordinátorem strategického plánu. Čili byl by to poloviční úvazek, byl by tento člověk placený z dotace. A další osobou, kterou je potřeba vybrat, je osoba, která bude dohlížet na průběh zákonnosti tohoto grantu. Takže to budou tři věci, které budeme na jaksi počátkem měsíce 9. vědět, až se to podaří. Samozřejmě použijeme teda výběrovou komisi a včas to teda vypíšeme. Zatím teda úplně nemám všechny podklady pro to, abych to mohl zveřejnit. A to vyhlášení teda bude až začátkem září? To by mělo být začátkem září, bude veřejné zakázky. Já bych tomu ještě řekl, že my jsme obdrželi v této
části, v tom bodě 7, jsme obdrželi návrh na doplnění bodu číslo 6, čili číslo 7 teďko, zastupitelstva města, dotace a strategický plán, takže já ho přečtu, vážení kolegové, v rámci dotačního projektu strategické plánování ve městě Vyčíce nad Vltavou. To možná nebude třeba přísné. Já jsem takový trpělivý, takže my ho tady všichni máme, je tady návrh, pokud nám chcete nějak upřesnit. Jako bývá zvykem, že to většinou jako předneseme, my když to dáváme. Tak promiňte, že jsem byl upřesnit. Ne, to je tady, není výtka, jenom tak tady, jako, zbytečný, to bude zvětší. Vstřícnej, tak to se. Popovídejte o tom, ano. Já bych měla ještě dotaz k tomu, co jste říkal, než teda jako by dojdem těm našim návrhům. Jenom jsem se chtěla zeptat, říkal jste, že bude vyhlášeno výběrové řízení na zpracovatele strategického plánu, že to bude teda v září. A chci se zeptat, ta firma veřejné zakázky připravuje i výběrové řízení na toho pracovníka zaměstnance úřadu? Ano. To bude také připravovat? Taky. A nebudeme to dělat celé. Dobře. A pak se chci zeptat, ta dotace, to jsme se odpovědali na té pracovní skupině. Bavili jsme se o tom, že je potřeba prověřit harmonogram plnění té dotace. Tak bych se chtěla zeptat, protože nemám žádnou informaci o tom, jak to tady bude, jak ten harmonogram bude probíhat. Zda dojde k nějakému posunu plnění, protože ta dotace je vázaná na 2 roky, měla být původně tedy čerpána, nebo má být čerpána do konce roku 2018, a my jsme vlastně ukrojili 3/4 roku 2017 tím, že se nic neudělalo. Tak jestli dojde k nějakému posunu, jestli je domluveno na ministerstvu, nebo jestli se budeme snažit zůstat v tom termínu 2018. Na to nemůžete odpovědět, jo. Ale jestli tento dotaz bych zaznamenal a odpověděl bych na něj, až si projde záležitost promyslí a dotáže se, jestli by bylo možno posunout. Mně by se líbilo, kdyby to bylo možno posunout. Nerad bych to škrtil, jak si v tom termínu, ale na to teď nebudu, protože musím to zkonzultovat, jestli by to šlo. Jo, ta docela zásadní věc ta, že ten koordinátor je vázaný vlastně na 2 roky. Nevím, jestli to je formou dohody o provedení práce nebo o té já to chápu, varianty, ale aby jsme už dávno nebyli v nějaké vlastně jakoby nepříjemné situaci, že nečerpáme, nebo respektive peníze jsou na účet. Nebylo to možno zatím, jo, nepodařilo se to dát dohody. Tak, dobře. Tak, k tomu vašemu návrhu, jestli to chcete nějak... Ještě, jestli můžu, já jsem se chtěla zeptat, zaznamenala jsem v nějakých předchozích zápisech z rady, tuším, to bylo někdy v loňském roce, že bylo zmíněno, že se připravuje žádost o dotaci na komunitní centrum, tak jestli máte nějaké zprávy, jak to s tou žádostí vypadá. No. Myslím, že se to zmiňovalo, prosím, když tady byla ta prezentace v Oglaru. Jo. Tak při té příležitosti se říkalo, že je možnost žádat o dotace. Já jsem požádal pro nás dělat ty dotace společnosti tam, jestli by došlo ke shodě, co se tam bude stavět, jestli by bylo taky možno na tuto záležitost získat nějakou dotaci. V tuto chvíli pro něco takového, co by se nazývalo, co tady padly různý názvy, nepodařilo se najít nebo lokalizovat žádný vhodný dotační titul. Tudíž se o nic nepožádalo, protože my v této chvíli ani vlastně máme pouze nakoupený budovy, teď jak jsme se dohodli, nevíme, co tam bude stát, a takže jsme nepožádali, zatím nehledali, nebo hledali, ale nepožádali jsme, není v tuto chvíli žádná dotace žádána. Já bych ještě malinko byl v té době, jak to Jirka zmiňovala, tak když jsme připravili tento návrh, tak existovaly tam dvě dotace na komunitní centrum, ovšem ty podmínky byly velice tvrdé a myslím, že už uplynulo ten termín, ale oni bývají tyto druhy dotací vyhlašovány periodicky. Takže s největší pravděpodobností zase budu vážně, ale bylo tam komunitní centrum pro podmínka bylo vyloučené lokality a pro vzdělávání. Že? To byla tak tvrdá podmínka, která byla mnoha let, asi 5 let, že je udržitelnost a že by to znamenalo
postavit tento budovu a zavést tam vzdělávací kurzy pro skupiny obyvatelstva a dalšího. Tak to je prostě podle mě, jednak by to trošičku by to bylo nadsazené, protože naše lokalita Veloučina, i když zde stále máme, ale se smrská asi na takové 20% původní velikosti. A nechtěl bych tedy, aby naše zastupitelstvo, až skončí svou činnost a úspěšně třeba získá dotaci na komunitní centrum pro vyloučené lokality, tohle to nasvírovalo příštímu zastupitelstvu, který si myslím, kterým se podařilo přivést do velkých problémů. Myslím, že bychom tu dotaci asi kdyby toto směřovalo tímto směrem zase nezískali, protože jsme neprokázali, že ale tak hlavně tolik lidí, kteří by to mohli využívat. To je druhá věc, že to jsem taky řekl, že mám malinkou už tu malinkou anová. A když bychom nám to to podařilo, tak bychom byli spíš v neštěstí. Jo, to asi nikdo netvrdí, že je potřeba. Jiří. Já bych rád konstatoval, že ocením postup města v tomto ohledu, že nebylo požádáno o žádnou dotaci na výstavbu nějaké nové budovy. Vím, že to bylo. Že ocením postup města, že nebylo podáno. Já jsem si nic vysoko ocenil postup města, že nepožádalo o žádnou dotaci na výstavbu nové budovy. Já bych to tam říkal. Bylo ještě rád tomu něco řekl. Bylo ještě rád tomu něco řekl. Bylo ještě rád tomu něco. Já bych to viděl jako trošku jako konfliktní, to bych tam nedal. Jako oceňujeme, že jsme nepožádali o dotaci, ne, vodu, ani mě nahráváte vodu pro rady, který... Já to nechci, abych se to vůbec neslal ironicky, já si myslím, že to bude zdal správný postup. Já vám ještě chci říct, že toto město... Na straně by si neudali prostě. ...je oficiálně vyloučenou lokalitou. Historie vyloučené lokality je z doby, kdy tady bylo 300 vyloučených, sociálně vyloučených osob, aniž bych je nějak zařazoval tam patří národností. Ale v současné době je tady celkem 54 občanů romské národnosti a z toho, já fakt to z hlavy nevím, ale minimálně aspoň 20 dětí. Takže víte, že prostě to není ani těch 20%, je tady zlomek z těch 300 lidí. Ale co je jako komické, je, že těch 300 lidí je tady stále v Lipčicích přihlášených zde na budově číslo 90. Jo. Takže mě to sice jako lajkovi, není jasný, jak se vyrobí sociální dávky, když jsou tady přihlášeni, protože nejsou přihlášeni třeba v Pomutlově nebo v Mostě a jinde. Tak ale si myslím, že zrovna je to jako taková Potěmkinova vesnice, jo? Že my bychom rozhodně nedali souhlas k tomu, aby se postavilo vzdělávací středisko pro vyloučené osoby, což jinak řekneme na rovinu, jsou to Romové. Když tady v podstatě žádný nejsou, že bychom se museli pak dovážet na to vzdělávání. No. Já teda zajebu nejdi, já myslím, že jste to nemyslel takto, že jste rád, že jsme nepožádali jako město vůči. Ptám se, jak jste to myslel. Já jsem to, ano, ale že ne kvůli Romům, že jo, jste to myslel si na tomu, aby se nestavilo. Prostě odpovědně nepožádal, se, protože se nenašel vhodný titul. Dobrý. Tak, tím já ukončím za sebe diskuzi, k tomuto bodu paní Nehasilová. Poslední dotaz. Výběrové řízení bude zahrnovat výběrové řízení na zpracovatele urbanistické studie? Je tam zadána i ta urbanistická studie, která je součástí? V tom zadání je, já to tady teď nemám úplně přesně, jo, ale já bych strašně na tom trval, ale klidně to tam už dál, že bude obsahovat urbanistickou studii. To není plavě za tam, jenom jsou všechny ty tři části té dotace, nebo jestli něco... Dotace umožňuje pořizovat urbanistické studie. A proč bychom to nevyužili? Takže já říkám, že ano. Takže to výběrové řízení se ještě bude, v podstatě nemáte ho formulované, bude se teprve pořizovat. To se, ty dokumenty se teď připravují. A musím říct, že nemám ještě ani první nástřel ty společnosti, ale dobře, já teď nevytlačím. Bylo by možné teda tady připravovat to zadání pro... Ke konzultaci. Tak, jestli by bylo možné to zaslat zastupitelům, aby to nějak připomínkování. Určitě. Tak to by mohlo být teda do zápisu. A do zápisu bych požádala o to, aby jsme byli informováni v co nejkratší době o tom harmonogramu plnění té roce. Jestli dojde k nějakému posunu, nebo jak to bude probíhat. Rozumím. No, máme tady návrh a protinávrh.
Vrátím se k podstatě tohoto, takže máme návrh a protinávrh. Takže jestli chcete ještě k protinávrhu nějak upřesnit, tak... Teď se úplně jako neorientuje, ale... No, orientuje, návrh. Tady je napsáno, teda v dokumentech, návrh usnesení pro podbod 2. Ne. No, to je... Jo, takže teď já musím... Podbod 1 a podbod 2, to znamená... Musím se připravit na hlasování. Ne, ještě to uvedeme, jestli chceš, Petr, nebo... Začni, chceš pokud. My jsme zaslali ještě dva návrhy, které bychom byli rádi, aby rozšířili ten návrh usnesení k tomuto bodu dotace a strategický plán. Tedy nejde o protinávrh, ale rozšíření toho usnesení, ale můžeme to pak pojmout, jak vlastně se domluvíme. Ten první podbod se týká, proč jsme to přiřadili k dotaci k strategickému plánu. Je to z toho důvodu, váže se to právě na tu urbanistickou studii, která je jakoby možnost, může být zpracována v rámci té dotace. Takže se to váže na tu urbanistickou studii, kterou máme hrazenou z té dotace na strategické dokumenty města. Ta první část se týká školky a možná i obecně školských zařízení Lipčic. A vyplývá z toho, že k začátku tohoto roku došlo k nebo vyšla v platnost novela školského zákona, která říká, že zřizovatelé školy musí postupně zajistit kapacitu pro 4, 3 a následně od roku 2020 i pro dvouleté děti v předškolním zařízení, pokud tady o ty rodiče zažádají. My bychom byli rádi, aby město k tomu přistoupilo už nějakým způsobem teď a začalo se tím zabývat, protože za 3 roky by mohlo být pozdě. A navrhujeme, aby byla využita ta možnost té dotace, toho dotačního titulu, a v rámci té dotace byla vypracována koncepce rozvoje školských zařízení. Co bude přesně zahrnovat, na tom bychom se rádi následně domluvili. Nicméně já vám tomu teda přečtu ten návrh usnesení a pak ještě tady bude pokračovat ten další podbod. Ten návrh usnesení zní: Zastupitelstvo města souhlasí s pořízením studie koncepce rozvoje školských zařízení města Lipčice nad Otavou. Zastupitelstvo města ukládá radě připravit ve spolupráci s dalšími subjekty, školská komise, zástupci škol, zástupci jednotlivých subjektů zastupitelstvu, zadání studie koncepce rozvoje školských zařízení. Jejíž součástí bude i variantní řešení rozšíření kapacity mateřské školy, včetně podrobné analýzy ekonomických důsledků na městský rozpočet. Rada města předloží návrh zadání studie zastupitelstvu města ke schválení na jeho nejbližším jednání. Ještě bych doplnila jenom k té větě, jejíž součástí bude i variantní řešení rozšíření kapacity mateřské školy. Variantní je to i proto, že varianta rozšířit školku, nebo respektive rozšíření kapacity mateřské školy může být i tu variantu, kterou jsou třeba příspěvky právě těm rodičům dvouletých dětí, které požádají o umístění ve školce. Takže těch variant může být víc, nemusíme řešit prostory, můžeme řešit nějaké další možnosti. Tak to je tomu bodu školka. Já bych možná jenom to připomněla v souvislosti s tím, že jste se bavili o tom pondělí na investiční komisi, kde pan starosta hovořil o možnosti nebo plánované potenciální rozšíření základní školy, kde vlastně, já jsem tam říkala, že by bylo dobré předtím zařídit nějakou studii, která pověří vlastně ty skutečné potřeby základní školy. Což by mohlo vlastně být zahrnuto v této koncepci, pokud by se jí někdo zabýval. Vlastně ty analýzy, které jsou potřeba pro zpracování nějakého relevantního návrhu jako podkladní materiál, aby mohly být součástí té koncepce rozvoje, které by se eliminovaly v slepý uličky, které tam nemá smysl, aby se to rozvíjí. To je jako, že v podstatě se to sešlo s tím, co jsme měli za záměr jako nechali předložit. Já jsem si bedlivě přečetl to, co je tady napsáno v tomto bodě, a konstatuji tedy za sebe, že souhlasím já osobně s tím, aby
tak ve smyslu těchto usnesení dvou, tady co je, aby tak bylo postupováno v rámci tedy toho dotačního projektu strategické plánování na městě Lučice nad Vltavou, které je samozřejmě peníze, hovoří se o urbanistických studiích, tak aby v rámci tohoto projektu se pořídila koncepce rozvoje školských zařízení, to za prvé, a dopravní koncepce města Lučice nad Vltavou. Děkuji teda za tento vstup, vysvětlila tu dopravní koncepci. V podstatě my jsme o tom přemýšleli už delší dobu a teď to trošku vygradovalo právě s tou problematikou parkování na Chýnovské ulici, kde se celá ta problematika hodně zjitřila. A vedlo nás to k tomu, že v podstatě Lipčicemi projíždí vlastně páteřní komunikace Chýnovská, Letecká. Ve vlastnictví Středočeského kraje jsou poměrně hodně zatížené dopravou i těžkými nákladními automobily a územní plán prostě nabízí nějaká další řešení, tak aby se v podstatě tou dopravní koncepcí prostředkovaně před nějakým dopravním inženýrem prostě prověřilo, jestli je toto současné řešení jediné možné, nebo jaké možné úpravy se mohou v rámci určitě dělat, může se pořešit i třeba z jednosměrnění uvedá například jenom, nebo prostě eliminace nějakých dopravních značek, které jsou nadbytečné, jenom prostě, že se bude dodržovat přednost prava a podobně. Jo, to by to všechno prostě mělo zahrnovat. Takže to je jenom jako na vysvětlení, proč jsme se chtěli zabývat tímto problémem. Tak a já bych si dovolil vám to na obdobit. Mně se všechno líbí. Akorát jsem se domnívala, že by to mělo se zahrnout do toho strategického plánu, když to máte zkoumat a také jednotlivé body zvlášť. Protože ten strategický plán je velmi obsáhlý a je ale další a další body. No prostě je to, jestli... Abychom věděli, že to chceme, protože v rámci toho strategického plánu může vzniknout x koncepcí. Ale my si bychom se měli stanovit, co je pro nás důležité. Ty okruhy, které nás pálí. Jestli nás pálí prostě problematika školských zařízení, jestli nás pálí doprava, nebo jestli nás pálí zeleň, nebo nedostatek bytů. Tak tohle to jsou takové ty prioritní body, které bychom si měli vypíchnout a říct. Takže my jsme teda dali návrh na to, že se domníváme, že tady opakovaně se zabýváme těmito problematikami, takže bychom je měli nějakým způsobem zadat, abychom na ně nezapomněli. Já to beru jako respektování něčího názoru, ale ještě k tomu musím říct, že tohle město postupně má různé priority. Může to být sociální priorita, třeba pečovatelský dům, nebo pečovatelská služba, nebo jiné priority. Ovšem, to se samozřejmě bude v tom plánu zpracovávat. Pak to můžou být jiné priority a PLOS si tedy myslí, že je důležitý, aby toto tam bylo poznamenáno, ale to neříká, že tam nebudou zpracovány sociální oblasti. Jo, ty tam prostě budou. Ale může se stát, promiňte, no. že příští zastupitelstvo přijde někdo zase s další nějakou prioritou, aby takhle schvalovat obsah strategického plánu. To už je, teď to budete se smát, to už je osud. Prostě. Tak to tak je, prostě, když si zastupitel si může něco navrhnout a já nebudu bojovat proti tomu, to vyvracet, že to není důležité. Toto je příležitost využít těch dotačních titulů, teda toho dotačního titulu, kde je zahrnuto. Jeden z těch tří bodů, který můžeme využít, je zpracování urbanistické studie. A v rámci toho, my si ještě od toho zpracovatele můžeme nechat zadat, ty peníze tam jsou, zadat přesně tyhle ty třeba dvě věci. Mě... Pokud přijdete s tím, že by bylo vhodné ještě nějakou jakoby další strategickou záležitost zpracovat, tak je to samozřejmě OK. Jenom o to využít té možnosti. Já jenom za nás řeknu, že mě určitě jakoby vaše názory pobožují, jako naopak, já si myslím, že to je jeden z mnoha, ty vaše názory, které jsou napsané, jsou jedny z několika bodů, které jsou i v ty zadání dotace napsané. A tam je napsáno, že z těchto prostředků se například můžou pořizovat urbanistické studie a něco. Tohle to tam teda konkrétně není, ale ze samotného principu toho strategického plánu rozvoje města vyplývá, že by tam školství, zdravotnictví, sociální věci měly být, takže toto je jedno, dvě, dva body z mnoha. Nevadí, bude to tam prostě. Souhlasíte? Já tady mám, ještě bych jenom takový dodatek, já to můžu tak nám. Akorát poslední věta toho návrhu usnesení vyslovím jako takovou nejistotu. Na nejvyšší. Ne.
Rada města předloží návrh zadání studie zastupitelství města ke schválení na jeho nejbližším jednání. Dobře, ne, mě nevadí to, mě vadí něco jiného. Co budou dělat potom ty zpracovatelé toho strategického plánu? Ne, já jsem to také dám na zadání. Vadí mi, že to bylo upřesní, já jsem se k tomu nedostal. Návrh zadání pro toho zpracovatele. To znamená, chceme, abyste řešili školku, chceme, abyste řešili to, já to upřesním pro vás. Souhlasím, ale to bude strategický plán, bude obsahovat, jestli už tak opravdu, jako nejsem příliš kovaný nebo zkušený, ale strategický plán bude obsahovat jedna, dvě, tři, kromě toho, tyto studie, jedna studie, druhá studie. A budeme soutěžit o to, kdo tyto dokumenty zpracuje. Říkám to správně. A to znamená, že my mu máme jako rada, jako orgán má zpracovávat zadání toho věcí rada. Neměl by to udělat třeba ta skupina pro strategické plánování a tohle, když zpracovává všechno. My jsme se bavili o tom tak, že v každém případě na jakýkoliv jednání, jak ty říkáš, musí být podklad. My předložíme jako rada, až dostaneme od zakázky, nějaký návrh zadání, který bude třeba obecný. Tak my se na to jako rada podíváme, předložíme to strategickým plánu, jak ty říkáš, ale jako podklad bychom dát měli. Akorát chci říct, že věta na příštím, nebo je tam na nejbližším, mě by úplně stačilo, kdyby tam bylo předložit zastupitelstvo města, protože já nemůžu se tady zavázat, že to bude na nejbližším, protože nejbližší podle mého propočtu může být září zastupitelstvo. Ale pokud bude jiná situace, může být i dřív zastupitelstvo. Takže na jednání zastupitelstva nemám zájem to zdržovat, ale nemůžu informovat, že jo. Já bych vám zkusil navíktovat návrh usnesení. Začnu tím, že zastupitelstvo města bere na vědomí informaci o dotacích pro strategickém plánu města. Jako druhý bod bych dal, že ten bod návrh usnesení pod bodu 1. Zastupitelstvo města souhlasí s plněním studie koncepce a končí to na jeho rozpočet. Rada města předloží návrh zadání studie zastupitelstvu města tečka. Ke schválení. Tak ještě jednou, co tam bude v tom návrhu usnesení? Co tady mám opravit? Bude tam to, že bere na vědomí dokumenty, pak tam bude to, co navrhuje LOS, návrh usnesení pod bodu 1. Čili celý ten bod 1. Ale s tím, že tam bude napsáno, rada města předloží poslední věta, návrh zadání studie zastupitelstva města ke schválení tečka. Jo? Zastupitelstvo, ke schválení. Ke schválení tečka. A pak by jako třetí bod ke schválení, to bude, to bylo zastupitelstvo města souhlasí s pořízením studie dopravní koncepce města Lepčice nad Vltavou, končí to dopravní koncepce města a toto zadání předloží zastupitelstvu ke schválení. Jo? Tak, a kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Perfektní, proti, nikdo. Držel se. Děkuju.